Naše knihovna města Hradce Králové pořádá již tradičně knižní a nově i hudební bazar, takže od pondělí do pátku si vášniví milovníci knih mohou přijít vybrat z vyřazených knih. Nabídka je bohatá, jsou tu jak knihy pro děti, tak pro dospělé, věci z beletrie, samozřejmě naučné knížky, ale jedná se skutečně o starší kusy, také je prodáváme za symbolickou cenu. Jinak samozřejmě naše knihovna připravuje v rámci týdne knihoven mnoho dalších aktivit pro čtenáře, jak pro ty nejmenší. Vlastně máme řadu výtvarných dílen nebo vůbec dílen na dětských odděleních, takže na každém pobočce najdete nějaký speciální program.